Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 6, 36, 31, 20, 22, 41, 45, 15, 3, 32, 49, 47, 64, 66, 2, 42, 40, 26, 65 a číslo 76. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 5, 3, 7, 4 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.